Musí začít ty asi. Dalo by si pát. Tam si prdele, vole. Městská policie, no tak to si naser. Co je? Jdete mi teplo. Zdenda X jde zabít divoký kozlík. Děbí rybaný devarit. Ty hovno, vole! Jo, a bej tebou tu kolobu dám do kousek. Musíme hodně daleko. Tam? Brikety. Jo píči, ona to není schopná uklidit, nebo co kurva? Počkej. Ona není uklízen hovna? Pičo, takový lejno tam nechá, ty vole. Jsem rád, že vám můžu natočit tohle. Jo, já vám něco ukážu, jo. To bordelu se nevšimejte, tady to máme do obejváku, blablabla. Ale tady ta krabice, tady tahle krabice je, vypadá teda pěkně na hovno, je i docela lehká. V ní je medvěd pro moji milovanou ženu. Já jsem rád, že jí tohle můžu koupit, takže... Oh yeah. No, hele lidi, přišel jsem ze školy, jo. Každopádně už jsem dáme něco si zahrál, jo. Ráno, jak jsem vám ukazoval ten box, tak teďka vypadá takhle. Jo, teďka vypadá ten box takhle. Jo, k tomu tady je Raffaello a pod tím je nějaká laguna, jo, laguna. Si necháte dovíst nudle, abyste si dali okolo toho kapesníky. Protože se to celý rozteče, jo, super. Máma má sehnaný nějaký velký auto a tady tohle tam dáme, ale problém je to, že moje žena teďka bohužel jde mamce naproti, své mamce naproti do práce, to znamená, že já vlastně teďka tam přijedu a budu čekat před brankou. Jo, to je fakt super. Yum, yum, yum. Je to fresh, mám to rád.